Polabské nížině 100 km od Prahy leží obec Jedousov. Tady, nedaleko městečka Přelouč, od roku 1999 sídlí společnost Ekodesky Stramit, která vyrábí stavební panely z vláken obilné slámy, takzvané ekopanely. Historie výroby panelů z přírodních vláken sahá až do 40. let 20. století, kdy se v Anglii začala vyvíjet technologie na výrobu stavebního materiálu, ve kterém bude použita běžně dostupná surovina, například sláma. Tak vznikl stavební prvek, jenž se po válce začal hojně využívat k obnově Velké Británie. Výchozím materiálem pro výrobu ekopanelů je suchá, zdravá obilná sláma. Před zpracováním prochází tato surovina důslednou kontrolou. Do ní se přidávají látky odpuzující hmyz, hlodavce a plísně. Následně je surovina za vysokého tlaku a teploty lisovaná ve výstředníkovém lisu na desku tloušťky 6 cm. Z lisu vychází nekonečný pás široký 80 nebo 120 cm, který je pomocí okružní pily zkrácen na délku podle objednávky. Po přelepení řezů a po kontrole kvality jsou hotové výrobky připraveny k expedici a širokému použití. Mechanické vlastnosti ekopanelu lze těžko k něčemu přirovnat. Při našem testu vidíte, že ani extrémní zátěž, jako je zatížení autem, zaměstnanci, nebo zavěšení 75 kg na polozašroubovaný vrut není žádným problémem. Ekopanel je díky technologii výroby v podstatě nehořlavý. Při zkoušce podpálení autogenem byl výsledkem jen mírně zahřátý panel. Protože mezi vlákny není žádný vzduch, vzniká stejná situace, jako když chcete zapálit tlustou knihu. Také nepochodíte. Na prováděném testu názorně vidíte, že také odolnost vůči průrazu je dalším ocenitelným plusem ekopanelů. Vítězí zejména při porovnání s nejbližší konkurencí se sádrokartonem. Výrobek má veškeré potřebné tuzemské atesty a certifikáty. Je certifikován i dle norem Evropské unie. Ekopanely můžeme použít pro snadnou montáž příček. Jejich velkou výhodou je samonosnost, kdy lehkou, tepelně a akusticky izolovanou příčku zvládneme postavit i bez nutnosti stavby zvláštní konstrukce. Nemusíme vkládat dodatečnou tepelnou izolaci, ale hlavně nás stavba vyjde levněji než při použití jiných materiálů. S panely lze velmi dobře manipulovat bez nebezpečí, že se poškodí. A jak konkrétně provést montáž příčky na připravenou podlahu? Postup je rychlý a jednoduchý. K upevnění ekopanelů k původní stěně se použijí plechové spony, které nejprve přišroubujeme ke zdi. Pro dokonalé utěsnění a slepení naneseme na stěnu polyuretanovou pěnu. Deska se přichytí pomocí vrutů ke stěně. Ke spojení s dalším ekopanelem použijeme opět sponu a polyuretanovou pěnu.
Obě desky se k sobě sešroubují a lehká příčka je hotová. Rychle, pevně a levně. Desky řežeme pomocí kotoučové pily Kolmo i Šikmo. Tvarové řezání složitějších prvků se provádí přímo čarou pilou. Veškeré řezné hrany polepíme samolepící páskou. Pro uložení elektrokrabic vyvrtáme díry a pro kabely můžeme vyřezat drážky nebo použít předlisované otvory uvnitř desky. Krabice se zasádrují a přebrousí. Podobně se provádí i montáž rozvodu vody. Ekopanely lze s úspěchem použít k montáži stropů a podkroví. Jednoduše se připojují pomocí vrutů přímo do krokví a kleštin bez nutnosti montáže další konstrukce, což opět značně urychlí montáž. Vruty se při dotažení zamáčknou pod úroveň povrchu, nepřekáží tedy při konečné povrchové úpravě stropu. Ekopanely s úspěchem používáme k rekonstrukci i výstavbě různých tvarů podkroví. Zároveň zde slouží jako dobrá tepelná a zvuková izolace s akumulací. Zdvojením panelu získáváme dvojnásobně lepší vlastnosti výstavěné příčky. Zlepší se jak pevnost, tak i neprůzvučnost. Bez problému je můžeme použít také jako kvalitní tepelně i akusticky izolovaný záklop stropu na dřevěné či jiné nosné konstrukce. Ekopanely se používají pro vnitřní i venkovní realizace. Lze z nich jednoduše postavit příčky, zahradní domky, chatky, ale i rodinné domy. Zákazníkům nabízíme konzultace nad možnostmi využití ekopanelů, pomoc při návrhu projektu, dovoz materiálu, zajištění financování i realizaci stavby na klíč. Závěrem si shrneme hlavní přednosti staveb z ekopanelů. Jsou to především snadná a rychlá montáž, atraktivní cena, výborná tepelná i akustická izolace, vysoká odolnost proti nárazu, instalace bez podpůrných konstrukcí a dodatečných izolací. A hlavně stavby z ekopanelů jsou nízkoenergetické, takže ušetříte peníze za drahé vytápění.